Připravil jsem si další test ochranných brejlí. Jsou to brejle, které se dají pohodlně nosit i přes dioptrický brejle a stojí asi 45 Kč, ale nemají deklarovanou žádnou ochranu, takže si vyzkoušíme jejich bezpečnost. Test provedu stejně jako u brejlí s mřížkou, takže do nich budu zase střílet Glockem z bezprostřední blízkosti a potom Galilem ze vzdálenosti asi 7 metrů dávkou a pak jednotlivě opět z bezprostřední blízkosti. Uvidíme, co vydrží. Ještě ukážu brejle zblízka. Jsou to tyhle. Jsou na různých army shopech k dostání. Jdeme na střelbu pistolí zblízka. Je vidět, že brejlím se nic nestalo, jsou tam nějaký šmouhy, ty půjdou trochu rozleštit, asi tam malinko zůstanou. Teď si zkusíme střelbu dávkou ze vzdálenosti opět asi 7 metrů. Připrav se. Tak, ukaž brejle. Brejle vypadají možná ještě o trošku hůř, než po té pistoli. Jsou tam viditelné důlky v plastu, hmatatelný teda nejsou. Takže brejle držej. Teď zkusíme střelbu zblízka. Brejle pořád držej. Ukáž, podíváme se na ně. Jsou tam šmouhy jako blázen. Ale oči pořád ochráněný jsou. V poslední fázi si ještě vyzkoušíme postranní nožičky, protože ty jsou viditelně z jiného plastu, jestli mají tu samou výdrž. A je po nich. Ještě ustřelíme druhou teda. Dobrý. Takže nožičky nevydržely. Tak, teď to shrnu. Brejle, co by ochrana očí teda vydržela 100%, ale nožičky to neustály. V jedné je díra, druhá ta se vyvlíkla, ta by tam šla zpátky nasadit asi, ale jako ochrana si myslím dobrý. Když nebude někdo střílet z bezprostřední blízkosti, tak si myslím fajn.